Pěkný displej pro logo. Někteří ani neví, že existuje. Součástí dodávky, kterou dostanete v takové velké krabici, tak je krytka pro samotné logo, která kryje komunikační kábel, samotný kábel, myslím 485 uchycení a napájící svorkovnici. Tak jej vyzkoušíme teda. Tak, tady už máme náš displej, který si zapneme. Už je připojený k logu. No a čitelnost je opravdu bezvadná. Logo máme potom tady vedle kousek. Se můžeme podívat na připojovací kábel, jak je z boku pěkně schovaný. No, zkusíme nějaké obrazovky, jak se nám budou zobrazovat. Zapneme si podsvětlení, je to vidět opravdu trošku jinak. Tohle nám běží nějaká zkušební jenom aplikace, co jsme tady dělali, ale je vidět, že je čitelnost a velikost toho displeje je opravdu obdivuhodná. Ještě si porovnáme s klasickým logem vedle sebe, aby jsme viděli ten rozdíl velikostní. Čitelnost je taky zajímavá. Tady je logo klasika. A vrátíme se k tomu displeji. Myslím, že je to bezvadné.